Pokud jste milovníci květin a zahrádkářství, pak tato reportáž patří právě vám. Protože v sobotu 27. srpna jsme se zastavili v Dolních Bojanovicích na zahrádkářských dnech, které pořádá Český zahrádkářský svaz Dolní Bojanovice. S jejich předsedou Karlem Matyášem jsme si povídali o tom, co vše zahrádkářský svaz organizuje a zaštiťuje. Združení vzniklo v 50. letech vlastně. Pokračujeme v činnosti. Združení už je obnovené, jinak vlastně to byla jedna z největších organizací, která byla v obci. Ve své jako největší slávě měla přes 350 členů. Dneska je nás 58. A činnost je vlastně se změnila. Dá se říct, že dřív zabezpečovala dovoz a prodej různých sazenic, hnojiv a takových zahrádkářských potřeb. A dneska ta organizace vlastně už je spíš takovou zájmovou organizací, takže se spíš zaměřujeme na nějakou jako výstavnickou činnost, na nějakou poradenskou činnost, hlediska školení. Pořádáme zájezdy na flóru a vlastně pomáháme při organizaci vinařských výstav. Teď se snažíme tu činnost zaměřovat trochu na děti, takže aby jsme zatáhli děti taky do toho, tak nějaké, tak tady při těch výstavách, co je, tak jsou nějaké hrátky pro děti. Ovšem, na co letos lákají zahrádkářské dny, jsme mluvili s jejich organizátorkou Andreou Červenkovou. Děláme letos už 8. ročník zahrádkářských dnů. Ten koncept vznikl vlastně díky tomu, že tady lidi umí vypěstovat v podstatě cokoliv, z čehokoliv, a chtěli jsme to ukázat těm ostatním, co všechno umíme a jak to umíme. Máme tu spoustu aranžérek, které to umí nádherně nazdobit. Celý sál zdobilo 15 lidí, trvá to většinou od rána, schází se v 10 hodin a končí se někdy kolem 5. hodiny odpolední. A jak se můžete taky podívat, tak se všechny ty výpěstky označují i jménem toho pěstitele, aby každý věděl, komu se to urodilo. A od určitého roku, je to teďka 5. ročník, jsme se rozhodli ukázat ještě něco navíc, takže jsme zorganizovali v rámci těchto zahrádkářských dnů členky zahrádkářů také módní show, ve které ukazujeme, že máme v Bojanovicích krásné holky, které umí předvést nádherné oblečení, a vždycky v rámci toho oblečení, které si samozřejmě zapůjčujeme od různých butiků z Hodonína, Břeclavi, ze Skalice letos máme svadební salon. Takže v rámci této přehlídky taky ukazujeme, že umíme něco udělat i sami, takže zahrnujeme každoročně jednu kolekci, kterou už je jedna z našich členek. Loni to byly třeba montérky a letos máme takový folklorně laděný vstup, kde se inspirujeme regionální prvky v rámci normálního oblečení. V rámci akce se každoročně koná nějaká přednáška. Letos to bude přednáška na téma byliny. Ta se koná dnes, to je v sobotu od 17 hodin. A každoročně se také konává přednáška o víně, ale ta letos díky těm bylinkám jsme se domluvili, že bude jenom jedna, a ta je právě ta dnešní. A za modely a modelkami jsme se ještě zašli podívat. Prozradili nám své dojmy z jejich vystoupení na MOLu. Tak protože já se vlastně zajímám o módu a ty modní přehlídky mě baví, takže pro mě je to super. Navíc je tu dobrá parta, takže to je to lepší. A pro mě, já nevím, také, když tam dojdete senka po první, tak taky trochu nervózní, ale pak, jak jsem viděl po druhé, po třetí, tak už to vás tak opadne a pohoda. Tak když mě někdo zavolá i na příští rok, tak já určitě půjdu moc ráda. A on mě také, pokud mě Andrea zavolá znovu, tak se tady asi znovu objevím. Pohled na krásně aranžované květiny a zeleninu i módní přehlídku jistě potěšil všechny návštěvníky výstavy a my se už těšíme na příští ročník a další akce zahrádkářského svazu.